cantaba. Ay, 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 gemía. Je v divadle. Za chvíli přijde na jeviště, ale vyprávět bude o tom, jak se dostal k filmu. Se svým autorským monologem na téma, jak jsem se dostal k filmu, přichází Josef Marcel Mráz. Takže pozor, Mráz bude běhat nejen po zádech, ale i před očima. To je zima. Počkej. To je taková zima tady. Tady to bude hotov. Pane, pojďte se, kam jdete? Kam jdete, nic sama? Já jsem vám dal peníze, nic sama přichávit. Vy jste mi říkali, že tady znáte, ne? Že to tam zatopíte. Teď je tady zima, teď tady bude vystupovat mráz. No, tak kuče, já nevím, co mám dělat teda tady. No, já vám dám ještě nějaký peníze, nebo co? No, tak já nevím. Ale pozor, já jsem taky dělal v divadle. Já jsem daleka, to je vždycky to bylo. Tamhle, my čekali jaro, zatím přišel mráz. Já byl v Rusku, já jsem hrál jenom divadle. Mráz přichází z Kremlu. Ty si představte, co se tam nestalo, já si na to musím sednout tady. Já si tady na to musím sednout. Co se mi tam nestalo? V tom prvním divadle. Kamarád stále chtěl lítat, byla tam taková strašná zima. Stále chtěl lítat, až neletěla, přistál, teďka si mě na druhým, protože my máme ty taky ty dohody. Byla tam zima, jo? Ty si představte, že tady taky zima. Jo? No, prostě to první divadlo vyhořelo. No. Bylo to známý divadlo, já tady nesmím říkat konkurenci, ale já jsem se přesunul tady do Čech. No, co se mi nestalo v tom druhém divadle, no, to je jaký známý divadlo, taky nesmím jmenovat, no. Potom byly ty povodně v Karlíně, bohužel, no. A já jsem teďka zjistil, co já budu dělat, no, když jsem v tom třetím divadlu, ale já bych se k tomu dostal, jak jsem se dostal k filmu, jo. A ty si představte to třetí divadlo, já jsem zjistil, že prostě si nevydělám ani na chleba, a teď bych si nevydělal ani na máslo, předtím na máslo nebo na chleba, já už nejím ani chleba, ani máslo. Jo, v tom třetím divadle jsem si vzal funkci pokladního, jo. A to třetí divadlo, já vám ho nemůžu ani jmenovat, jo. To je likvidace a fondu zhody. Kdyby tady nám to bylo nějaký, prostě já nevím, zaměstnání, já musím, co budu dělat. Já ho znám Jadu Starýho, počkejte, zavlám Jadu Starýho. Jada Starý, to je u filmu, to, kdybyste neznali, tak jako kdybyste u filmu nebyl. No, mraz. Prosím tě, byla by tam nějaká práce. Jo, že mám být novej, jo, že byl novej. Jo, dobrý. Já vám něco řeknu, jak se mi to přehodilo. Takhle si tady sedím, jo, a říkám, jsem novej. Ježíš Maria, já jsem tady novej, já si mu říkám, že jsem Pavel. No, a znám to, já jsem tady. Jakkoliv bych u filmu nebyl, tam nějaký chlap je mě maskované, že by se něco dělo. Víc má lajš, kletěnci, kdo ještě paní Maju, kurna, co já mám říkat, víš, co po mě chce. Jo, kdo jste? No, já jsem tady novej, já jsem od Jardy Starýho. Jo, no, já jsem od Jardy Starýho, jsem novej jsem tady. Jo, vy jste tady novej, jo? Jo, fakt jste tady novej, jo? No, jsem tady novej, no. A co? A vezmete ty lavičky? No, to já vezmu ty lavičky, no, tak jo. Tak pojďte na ty lavičky a šup! A stavil jsem stan. Já jsem takhle stavil stan a konečně teplo. Ty si představte, že jste ve stanu a je teplo. Ne jako v Rusku, tam byla zima, potom to vyhořelo, se nedivte. A teď já tam jdu ven, kabel tam vidím a já říkám, co kdyby tady někdo zakopl, 85 let, dědeček nebo 90 let, babička, nebo já, když se nežiju 50 let, někde v divadle třeba, kéž mi. Tak jdu za tím kabelem, chcem, že ty klišky musím dělat nějaký dobrý skutek. Jo, a teď dám nějaký chlap, tyčí, hází sem a tam, tam a sem, teď se otočí a říká, jsi člověk? Ano, já jsem ten novej. Tak drž ten kabel, byl jsem asi ten zvuku. A říkám, když jsem vyšel ven, říkám, ježišmarja, když jsem položil ten kabel, říkám, tak tohle není možné teda, co tady budu dělat. A tady tam nějaký chlap, tam už ven, dostal, pojďte na dvě, ticho prosím, ticho tam zádu, ticho prosím, kompas za scénu, hence, kurňa, bude se tady něco jít, pojďte všichni. Já říkám, to by se mi líbilo takhle třeba tam, jo, já tam k němu přijdu. Čau, a ode mě, čau! Já říkám, já jsem tady jenovej. A jsem od Jary Starýho. Jsi od Jary Starýho? Tak pojď. Budeš to dělat, umíš to? Je těho, jsem od filmu, ne, kuňa. Tak jsem dostal vysílačku a
Natočil jsem po filmu a končil jsem a zval jsem na lidi. A jedna, dvě, pojďte všichni sem a točíme! Jsem měl rozhodnout, jestli děláte dramatický tvar, anebo jestli děláte právě ten žánr, který dělal Holzmann. Že oni samozřejmě se pohybovali mezi tím, když hráli scénku, tak ji hráli, ale když byl solo výstup a vyprávění a to, co jste tady dělal, tak to vyprávěl publiku nezastředně přímo, takhle se s nima bavil a s nima komunikoval. Jo. Čili vlastně tady mně přišlo, že to je jakoby tyto dvě formy prostřídávané nepříliš, bych řekl, výhodně, jo, pro ten efekt. Tak já bych ocenila tu energii, ale je fakt, že to byla trošku taková jako pětiletá smršť. Tak to jako vlastně to bylo úžasný. A vlastně bych chtěla navázat tady na kolegy. Respektive takhle. Já jsem se asi před 14 dny dozvěděla pana ředitele našeho. Jako zajímavou věc, že když se na tom jevišti říká všechno stejně důležité, tak to potom jako není úplně zajímavé. Tak já si to tak jako, já si to tak jako využiju a zneužiju a řeknu vám to teď jako já. Přehlednější.
a vlastně ne všechno takovým jako, takovým jenom velikým návalem. Jo, já vám určitě řeknu, taky tady to bylo, jako původně to tam bylo vlastně pro dva lidi, ale ten druhý vlastně, když byla generální vlastně premiéra, tak já jsem tam vlastně chtěl říct, že my jsme než my jsme chtěli udělat premiéru, tak by byla s ním premiéra, takže to jsem tady vzal. A to zahrajete?